Dave TV, myslel jsem, že jeho kanál už v životě nenavštívím, ale musel jsem. Z důvodu, že ten klučina už to natočil na mě největší šéfík na internetu, jo, reakční video, prostě na mě natočil, kde mě hejtuje. Tak já si nasadím sluchátka a jdeme mu to natřít. Jdeme na to. Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videjka. A podíváme se dneska na takovej cancer kanál, který vlastně nějaký květák, nebo má Nick květák. O co vlastně jde? Jde o to, že jsem si prožil YouTube, jako to dělám běžně. A narazil jsem na nějaký videjko, když jsem si ho pustil, tak podle mě to byl prostě cancer. Nemělo to žádnou jakoby logiku, žádný smysl. A tak jsem se podíval na další videjka tohoto uživatele a všichni stáli úplně za hovno. Strašně byli disovaný, nikomu se to nelíbilo, všichni mu to tam psal, co to vysere. A já jsem teda na to koukal, bylo mi to celkem líto toho kluka, že za sebe musí dělat takovýho vola. Tak jsem mu prostě slušně napsal pod to poslední videjko, baví tě to ještě a má tvoje tvorba smysl? A on mi potom napsal pod to videjko komentář něco, že to zveřejní a udělala mě video, takže tady to videjko je, takže se na to podíváme. Takže jdeme na to. Ta moje tvorba je zbytečná. Tak a tady se vlastně dozvídáme hnedka ve dvou vteřinách videjka, že ta tvorba je zbytečná, takže nechápu, na co to točil ty 4 minuty, když nám to shrnul prostě ve dvou minutách. Hele kámo, já ti to řeknu velice jednoduše a logicky, abys to pochopil i ty ušatý klučino Dave. Já jsem to řekl hnedka v prvních 5 vteřinách nebo 2, 3, to je jedno, aby ty lidi, jo, jakože seš ty třeba, jo, prostě ti, co mi dávají dislikey, tak aby už nemusel koukat na to další video, abych prostě nestracil zbytečný čas, jo, tím mým videem. A hnedka věděl na začátku, že tam moje tvorba je zbytečná a mohli to hnedka vypnout a jít pryč, jo. Ten dodatek, vlastně ty 4 minuty nebo jakkoliv si říkal, nevím. Tak to je pro ty diváky, který to baví, který baví mě sledovat. Ano, divíš se možná tomu, že někoho to baví se na mě dívat, ale je to tak. Fakt. I já se tomu divím. Občas mi píšou nějaký lidi, že je to fakt baví. Jo, a těší se na moje další videa. Takže z toho důvodu tam byly i ty 4 minuty, aby lidi prostě se na mě rádi koukají, tak prostě chtějí na mě koukat, no. Jdeme dál. A proč ty má 15+, to nechápu, to asi proto, že tím starším, co to sledujou, by asi nerupli nervy, tak jako tím mladým, co to sledujou. Takže asi, abyste se na to mohli koukat a mít na to nervy, tak vám musí být aspoň 15 let. Víte, proč jsem řekl mi diváci? Řekl to z toho důvodu, protože mu ještě nebylo 15. Jdeme dál. Předem vás chci upozornit, že fouká vítr. Děkujeme, to bychom bez tebe nevěděli. Jinak, slyšel jsem, že na TV Nova jim došle zpravodaj, co jim hlásil počasí, takže jestli chceš, tak bys mohl zkusit pracovat na TV Nova, tam bys jim mohl říkat počasí, kolik vítr fouká sekundů, metrů a takhle. To by byl fakt super job dělat rostničku, kámo, to by si mi líbilo. To by bylo dobře placený, to jo. Pokud vám to vadí, a byl bych televizi. To by se mi taky líbilo. Vylište prdel a běžte pryč, jo? Pokud vám to vadí, tak si vylište prdel. Já bych neznal lepší proslov, jak bych uvítal videjko a... Já kámo, jsem frér, ne, já prostě můžu všechno, že jo? Nebyl dál mi dívat si, tady to bude trochu sestřený video, protože jak vidíte, ten Yoda tady točil 13 minutové video, jo? A okcával to strašně dlouho, takže já to zkrátím na takových 5 minutek, možná uvidíme, jak to vyjde. A podle toho to prostě bude sestřihaný, takže se nezlobte, že nebudou nějaký střihy, ale prostě tak musí být, protože ten Yoda Dave TV prostě si neumí pořádně vymačknout, jak bych to jinak řekl. Jdeme dál. Prostě dnešní téma bude o tom, že mi napsal pod jedno video, minulé video mi napsal komentář nějakej, on tady napsaný jak mrká. Dave TV. Nějakej Dave TV. Nějaký Dave TV, co je 100x slavnější než ty? Oh, tak to musí ale... zastavit, mý diváci. Řekl, že je 100x slavnější jak já. On má tady nějakých, nevím, 3000 odběratelů a považuje se za slavnou osobu. Nebo on to řekl, že je 100x slavnější jak já. Já tam mám na tom videu, nebo na tom kanálu jsem měl, teďka už jsem na novém kanálu. Dave, doufám, že jsi mi našel. Kde jsem měl prostě 80 odběratelů. Ale měl jsem mnohem násobně větší sledovanost, jak ty odběratele. A on tady má 3000 odběratelů a nemá ani polovičí sledovanost, a co to je jako? To je jako frajer nebo co? Jdeme dál.
Já nechápu, jako na co to psal, jako napsat si tady na nějaký jídelní lístek nebo na něco Dave TV, nechápu, jakoby, co je za problém si zapamatovat prostě dvě slova, Dave TV, co je na tom, prostě si zapamatoval, on má asi tak malou slovní zásobu a tak prostě malý přemýšlení, že si prostě nezapamatuje Dave TV. Hele kámo, asi jsi to nepochopil, no, bohužel. Takže pokud to někdo nepochopil jako tady ten Dave, což předpokládám, že to všichni pochopili. Já jsem to napsal z toho důvodu na takový krásný, jak říká jídelní listek, jsem si napsal tvoje jméno z toho důvodu, že ty jsi mi úplně ukradený, tak jsem si to napsal, že si ani pamatovat nechci, víš? Aby to toho šlo najevo, že prostě jsi úplně nezajímavý. Proto jsem si napsal ten jídelní listek. Jako proč bych se nezapamatoval Dave TV, to jsem jasný, ne? Ježiši, jestli zapamatuju. No, jdeme dál. Napsal jsem si název, kterého neznám, absolutně nezajímá. Absolutně mě nezajímá. To musím trošku jakoby, tě upozornit, že jako, když tě nezajímám, tak většinou toho člověka nějak nereaguješ. Tebe nezajímám. Ano, já jsem tam i řekl, že mě prostě nezajímá. Ale kámo, zajímáš mě strašně moc. A víš, proč jsem na tebe natočil jsi to video? To první, to je z toho důvodu, že ty jsi mi napsal, jestli má tam moje tvorba smysl. Tak já jsem slušně, ne abych prostě na odpověděl komentáře, prostě jsem nejlepším z takového, jo, tak jsem natočil video. Jo, abych prostě ukázal, že dokážu mluvit i na tebe a že nejsem tak jednoduchý, že bych napsal jenom komentář a prostě tím to haslo, jo. Natočil jsem video, abych prostě se k tomu vyjádřil všemu, jo? Jak to více říct, nevím. Ale natočil jsi na mě takovýhle videjko, takže tě asi zajímám. Takže jo, ani nepotřebuji znát, koukal jsem jeho pár videí, to je akorát tak všechno, co mě zajímalo. Jak jsem říkal, prostě já ho... Ježíši, tak jsem si pustil pár tvých videí, abych prostě měl přehled o tom, co jsi záč, snad ne, to je logický. Jo, přece si... Už jsem myslel, že jsem třeba hejtoval někoho, nebo mluvil o někom, to je zvonil zvonek. Mluvil o někom a lidi mi psali, že vůbec o něm nic nevím a tak dále. Tak jsem si pustil pár tvých videí, abych prostě měl v kostce přehled o tom, co jsi zač. Jo, rozumíme si, jdeme dál. Ho nezajímám, ale kouká na mé videjka, který ho nezajímali. Logik. Dave TV mi napsal dolů, pod jedno moje poslední video. Není ten tvůj kanál trochu zbytečný? Protože jak tak koukám, tak máš pozitivní ohlasy. Jinak nechápu, proč týpek si dokáže jako splíst pozitivum a negativum. Jako, jak je možný, že tady to si někdo splete? Kámo, to jsem udělal schválně, abys tam měl prostě nějaký hejt na mě, jo? Abys mohl, abys prostě měl o čem mluvit, jo? Jinak nechápu, proč bych se měl splíst, jo? To bylo schválně prostě řečeno, aby tys měl na co reagovat. Jdeme dál. Jako nenapsal to přesně takhle, ale prostě napsal to v tom smyslu, že ten můj kanál je zbytečný, jo, nebo jsem na to zeptal, jestli je zbytečný moje tvorba, jo, jestli je zbytečná. Já se na to kámo zeptám, není ta tvoje tvorba zbytečná? Tady musím říct, že ta moje tvorba... No, tak se vymáčkni, nechám tě mluvit. Takže podle toho, jak to bereš, když by to bylo zbytečný, tak bych dopadl jako ty, měl bych 20 views na videjko a z toho by bylo 2 dislikeů. 20 views na videjko, moje poslední videjko, co tam mám, má kolem 600 views, nějak tak, nebo to si možná, no takových 400, tam mám určitě to moje poslední videjko, předešlý videjko má kolem 700, předešlý ještě 3 videjka zpátky, jo, má kolem 3000, 4000, je to krása, víc jak tvoje obratele, prosím tě, tak určitě mluvíš. Pardon, omlouvám se ti, to video je týden starý, ano, o týden jsem pokročil strašně nahoru, to jemu se nestane, on to nechápe. A ten jeden like by byl ode mě, takže takhle by nějak vypadala zbytečná tvorba, nicméně mě pár lidí sleduje, lajky mi taky dávají, docela jsem si všiml. A to je důvod, proč natáčím. Jinak kdybych měl content jako ty, měl bych tak hejtovaný videa jako máš ty, tak se to radši vyseru a nedělal bych ze sebe zbytečnýho vola na internetu. Jo? Když mi to strašně baví, když mi lidi hejtujou. Pro mě to je víc, než když prostě mi lidi píšou, že je úžasnej a sledujeme jenom 10 lidí. Já jsem radši, kdyby lidi budou hejtovat a budeme sledovat 1000 lidí. Jo? Jsou to krásný počty a je to pěkný. Jo, když mě lidi hejtujou a pak mezi těma tisícima lidma mi napíšou třeba 3,
že mi napíšou ser na to, oni jenom závidějí, nebo prostě ser na to a tak dále, jo. Jo, že prostě mi, i když mi někdo hejtuje, tak prostě mi lidi fanděj. A to ty asi nezažiješ. Hej, mi tě líto. Jdeme dál, milí diváci. Takže takhle, jdeme dál. Co? Ale to potřeba nebudeme, jo, zahodíme už. Zahodíme papírek, kde je napsáno Dave TV, protože jsi to nedokázal zapamatovat. Ano. Nikdy životě nebudu vyslovovat. Není ta tvoje tvorba zbytečná, kámo? Týpek. Jak na to reaguje, ne, jsi zahodil ten papírek, to jsem přesně věděl. Proto jsem to taky udělal. Týpek znečišťuje prostředí, na to bych dal. Znečišťuje prostředí. Zahodil jsem takovejhle papírek. Papír. Není to sklo, není to plast, nic takový, je to papír, který se rozloží sám od sebe. Je to fakt velký znečišťování prostředí. Napište mi to dolů, prosím, do komentářů, mě by to fakt zajímalo. Dával hodně pozor a nahlásil bych ho na životním prostředí. Znečišťuješ tady, je to nějaká louka, znečišťuješ tady nějakou louku, kámo. Louku. To se nedělá, to je ne. Ach jo. A jak ty můžeš vědět, že jsem třeba našel zpátky a nesebral ten papírek potom zpětně? Jo? To už ty vědět nemůžeš. Vědět. A to je jedno, jdeme dál, nebudeme to propírat, prostě jemu se to nelíbí, chápu to. Jdeme dál. Co? No co? Ty točíš, hráš tam nějaký hry, máš tam formát, úplně širokouhlej. Týpek si pustil moje poslední videjko, což byl vlastně stream z Rastu, který mě nešel streamovat přes celou... Tady to přeruším, protože on tam okecává o tom, jak se vymlouvá, že prostě mu to něco nastavit a tak dále, jo, prostě. A proto měl tak širokou úhly obraz jak prase, jo. Tak to tady okecává a já vám to řeknu jednoduše. On tam potom říká, že jsem si pustil jenom jedno jeho videjko, pak se nešel dál. Já ti řeknu na to jednu věc. Já jsem si pustil jedno videjko, viděl jsem tam širokou úhly obraz, tak proč bych si měl pustit další videjko, když to je první už bylo na hovno, jo. To je logický, na co se podívat na další videjko, když to první už mě nezaujalo. Tak na co si budu pošlit další video? Nechápu. Jako, co se mi tam on snaží říct? Dejme to střihnout, ať se tady nezdržujeme strašně dlouho. Tohle je moc pěkný, diváci, to vám musím pustit. Proč třeba ty točíš takový taky debilní video, který ho nikoho nezajímá? Zajímá to možná tak tebe, protože když se to podíváme, má to dva lajky. Jeden může být třeba od tvojí mámy, jeden může být od tebe. To je vlastně vše. Teď by to natřel frajer, ne? Ty má do toho stále pravda, Ježíši Kriste. To je super. Dejme, ty jsi frajer. Jdeme dál, milí diváci. Všechno, jakoby všechny lidi to nezajímá, když to se tak díváš, jo? Nejde tvoje tvorba zbytečná? Hele, možná to bereš tak, že já mám více dislikeů jako ty a tebe prostě hřeje u srdíčka, že tam máš více lajků. Hele, mě nehřejou jako ty lajky, jako ty lidi, co mě v tom podporujou. Jako když by tě někdo podporoval, tak by tě to třeba naplňovalo a dělal bys to dál. Jenomže když ty děláš debilní videjka, který ti všichni akorát disujou a hejtujou, tak nechápu, jak s tím můžeš jakoby dál jakoby natáčet a žít. Prostě já bys na to vysral, když bych na to neměl, prostě bych to nedělal. Ano, máš pravdu, ty bys na to vysral, protože bys to neunesl. Ty bys si neunesl tu kritiku. A já to vidím tak, že prostě když mě lidi kritizují na začátku a já když se to předhoupnu, tak pak prostě si řeknu, že jsem to zvládl a šel jsem dál, jo? Ale ty bys to určitě hnedka vzdal a prostě bys to smazal a šel bys pryč. Asi tak, jsi to řekl ty. Jdeme dál, milí diváci. Já chodím do práce, na chvilku jdu na noční. Jinak týpek vlastně z toho hejtování mě, nebo jakoby z toho názoru na mě, přišel do svého osobního života a začal vlastně říkat, že chodí do práce, že má teďka noční a podobně. Ale koho to zajímá? Koho zajímá, že ten klub má noční právě? Kámo. Já za to nemůžu, já prostě si rozkecám, tak prostě mi se povídá s váma, jo. Vždycky si řeknu, že mě určitě někdo bude sledovat, určitě si to někdo podívá až do konce. A bude rád pro sebe poslouchat o tom, co já mluvím a když mu budu vyprávět o tom, co sebe dít, jo, tak prostě lidi to zajímá některý, víš. Jo, tak jsem to také schrnul do jednoho videa a pěkně jsem se rozpovídal, rozvinul jsem ty věty a tak dále, jo. Jdeme dál. Nevím, no, podle mě prostě neví ten kluk, co říkat, tak se snaží do toho videjka to máš říkat pravdu. Všechno, co to máš pravdu, nevěděl jsem, co mám říkat, nebo věděl jsem právě, proto jsem tak formuloval, že jo? Padne, ale jak vidíte, to jsou jenom píčoviny. Prostě polovina z těch vět nedává smysl, půlka vět tam ani nemá bejt a... O tom, co tam má bejt a nemá bejt, rozhoduju já, ty ne. Jdeme dál radši. Já prostě makám 12, nejsem buzná jako ostatní. Aspoň v tomhle můžu obdivovat.
jsem rád. Chodím normálně do práce. Obdivuje. Nehledím doma, nejsem na soci, na nějakých, já nevím, na pracáku, vlastně nikdy v životě nebyl. Prostě hnedka jsem vyšel ze školy, tak prostě pracuju. To je dobrý. Tak aspoň, že jsme se z nějakého moje, má moje tvorba smysl a dostali jsme se z toho názoru až do jeho osobního života. To se tak často nestává. To máš pravdu, jo, jsme to je tak nevidíš. Jako většina youtuberů se v životě nepracovala, nevzal. Hele, většina youtuberů nikdy nepracovala. A teď to přijde. Týhle mě fakt naštval. Hele, tak to tě musím trošku přerušit, protože když si tak vezmeš, tak youtuberům je kolem 20 let, nebo 22 let třeba, průměrně, jo. A dejme tomu, že ty youtubeři začali dřív v nějaký základní škole, z který pak šli buď na vysokou, nebo jakoby na gimbal třeba. Ze základní školy na vysokou? OK, proč ne? A pak na vysokou, anebo šli třeba na učňák. To je případ třeba youtubera Peťana, který šel na, po základce na střední, studoval obor truhlář, třeba truhlář, takže makal. On studoval obor truhlář, takže makal? Jako když bude studovat obor truhlář, tak hnedka maká, nebo jak to, jak se to představuješ? Zkusíme dát mu ještě chvilku řeč. Pak třeba Fety Pilou, který byl kuchař číšník. Hele, máš strašně moc youtuberů, co začínají s nějakou střední školou a prostě začali potom natáčet, lidi to bavilo, tak u toho zůstali, protože jim to tak trošku vynáší a může to živit. Takže proč by u toho nezůstali, když je to živý? Kdybyste točil třeba trošku lepší videa a živilo by tě to, taky bys u toho zůstal. On to nějak, neslyšel jsem tu odpověď jeho, nebo na to, jo, reakci o tom, že prostě jsem řekl, že youtubeři nepracují. A on mi tady řekl, že Fetipilou se vyučil čistníkem a automaticky pracoval, nebo jak to bereš, jako, jo. Tam ten byl truhlář, tam ten čišník a oni jako pracovali? Jako já neberu to, že oni studujou třeba toho čišníka, takže mají nějaký praxe, tomu se neříká práce, to je praxe, to patří do té školy. Kdyby tam nechodil, tak to neudělá tu školu, chápeš to? Takže nemůžeš říct, že oni pracovali. Ano, možná si viděli nějakou almužnu za to, ale to měli za praxi, jo. Takže nechápu, jak může říct, že oni pracovali, když nepracovali. Ano. Neřeknu, kdyby řekl, že on si vyučil číšníkem a pak šel do práce třeba na rok, na dva a pak točil videa. Nebo něco takového, nebo zároveň točil videa, nevím. Ale on prostě řekl, že studovali, tak pracovali. Prostě větší hovadinu jsem fakt neslyšel, jo. To není žádná práce. Já jsem taky ze školy měl praxi třeba 14 dní někde, jo. A taky tomu neříkám práce. Prostě byla praxe, jo. Nechápu to. Jdeme dál. Okay, jo. A na tohle mluvit nechceme. Větší téma jsme vyčerpali. Prostě točím hovna, to vím. Vy mě sledujete, nebo nesledujete. Aspoň, že to víš. Je to váš problém, jestli vás to baví. Já se to nebudu přiznat, kamaráde. Já ne. Já mluvím s lidma na férovku, řeknu jim, co cítím a prostě... Prostě tak, no. Prostě si nebudem říct svůj názor. Jako ty. Ty bys to prostě v životě neřekl, jsi zrád, že něco takového, nevím. Jdeme dál. Nebo nebaví. Já prostě točím na jeden záběr. Chci prostě něco sám sobě dokázat. A na tomhle kanálu očekávajte mnohem víc věcí. Já už radši na tom kanálu nechci očekávat naprosto nic, protože to je prostě cancer. Co bude v budoucnu? OK, takže je to cancer, já myslím, že to můžeme ukončit, protože už je to fakt dlouhý. Tady jsou videjko, bude sestříhaný, jak jsem říkal, a Dave, to si ty své hovna a měj to bejt, jo. Bude to tak lepší. Fakt si mě nasral. Teď se budu trážit trošku veselý, aby Dave nebyl z toho nešťastný, že jo, teď budu urážit nebo něco takového, on mi pak třeba zrušil kanál, nevím, jak by to zvládl psychicky, ale radši o tom se dál už bavit nebudeme, možná někdy příště. Třeba Dave se vyjádří, jo? Uvidíme, co z něho vyleze. Uvidíme. Bylo by to fakt fajn, byla by to fakt sranda. Takže jo, milí diváci, mějte se krásně, sledujte mě, bavte se a čekejte videa každý den, protože já jsem aktivní a jdeme to pořádně rozjet. Tahle tvorba teprve začíná, takže zdar!